Jedním slovem pohoda. Přátelství. Prostor. Kompas jedním slovem je zábava. Dobrovolnictví znám ze zahraničí, protože učím angličtinu, takže jsem se s dobrovolníky setkala ve Velké Británii a věděla jsem, že to funguje. Takže ta myšlenka mi byla velmi blízká. A za druhé jsme se domluvili s třídními učiteli, že by některé děti měly chodit i mimo družinu, nějak podchytit jejich volný čas. A na základě toho jsme navázali spolupráci s Kompasem. Kompas je dobrovolnický program pro děti, který má sociálně preventivní charakter a vlastně Kompas je zkratkou 3 slov, a to komunikace, partnerství a spolupráce. Děti učí, jak smysluplně trávit volný čas, učí je vlastně nějakým novým kreativním činnostem, přináší nějaké nové hry, které neznají a podobně. Mně se na tom líbí, že můžou třeba i o víkendu děti jít a spolupracovat s Kompasem, protože víkendové akce škola nenabízí. Ty děti s námi dělají to, co si nemůžou dovolit ve škole s družinářkou, vlastně s učitelkou a někdy možná ani s rodičema. Takže někdy to od těch jako dobrovolníků chce i silné nervy, ale zase se jim to pak jako vrací v nějakém takovém tom spontánním, radostným vztahu vzájemném, který je pak i plný nějaké jako důvěry. A zase tím, že ty skupinkou jsou jako hodně malé, to prostředí je jako bezpečné, protože jsou tam ty 2 dobrovolníci, jak jsem říkala, na těch 6 dětí. Takže když to dítě má nějaký problém, tak vždycky si může toho jednoho dobrovolníka i odvést stranou, něco mu říct, když mu nevyšel den, nebo naopak, když se chce s něčím pochlubit. Dětem to přináší skvělou zkušenost, že i dospělý není jenom ten rodič, není jenom ten učitel, není jenom ten družinář, někdo na něj křičí, něco po něm chce, ale někdo se tomu dítěti opravdu věnuje, protože chce, protože to je dobrovolnická záležitost. Dává jim to nový kamarády a třeba i velký dospělý kamarády. No, myslím, že všude jsou děti s nějakými většími či menšími problémy, ale tady to je způsob, který je pomáhají aspoň trošku řešit. Protože tady máme těch dětí málo a máme šanci je poznat a opravdu se jim hodně věnovat. Jděte do toho. Má to smysl.